Dobrý den, vítám vás, milí diváci. Cesty k sobě na díle, který jsem nazval Nejvýznamnější konstelace září 2022. A podíváme se, jako obvykle, na nejvýznamnější konstelace, takzvaně mudání, které ovlivňuje dění na celé planetě. Vytváří to něco jako astrologické počasí, jako astrologické klima. No a potom nahlédneme do koncelancí specificky ovlivňujících dění v naší republice. Podíváme se taky na nejlepší okamžiky těch jednotlivých dní, kdy je vhodné se s někým důležitým sejít nebo jenom tak popovídat si s přáteli, nové projekty. No a podíváme se tentokrát na dva významné okamžiky, které čekají, které jsou nejvýznamnější první pro celý svět, to je vstup slunce do znamení VAH, takzvaná podzimní rovnodennost a ten horoskop podzimní rovnodennosti podbarvuje dění na celém světě po nejbližších čtvrtletí. No a nahlédneme také do horoskopu voleb do zastupitelstva a obměny třetiny Senátu, která se odehraje ke konci září. Takže mrkneme nejdřív na to, jaké tu bude klima. Čili září postupuje do 23. září slunce kliptikou znamení Pany. A lidé budou už myslet víc na práci, vzdělání, obchody by měly se hýbat s farmaceutickými produkty, lidé a rodiny budou investovat do svých školáku, které mají v rodině vnoučat dětí. Čili tam se budou hýbat obchody s panenskými věcmi, s zdravou výživou. Lidé po té, co se lvovsky bavili a někdy přijídali, teď už můžou víc držet diety, být opatrnější. A tentokrát si myslím, že ten měsíc nebude tak bouřlivý jako předchozí srpen. Ale stejně mnozí, hlavně na počátku září, kterým bude vadit, že svět se bude chtít nějakým způsobem zhojit po válečných komplikacích, připravovat se na přicházející zimu, no tak se jim bude hodit, když budou lidi strašit válkou, strašit nástupem další vlny infekčních chorob. Čili s tím musíme počítat, že ti, kteří z toho budou mít zisk, anebo tomu podlehnou, budou šířit paniku okolo sebe. S tím musíme počítat. A co bude ve hře zdravotně? Pana versus blíženci. Čili zvýšenou měrou mohou přicházet infekce střevního traktu a úrazy horních končetin či záněty průdušek může právě přinášet Mars v blížencích. Čili v každém případě dám rady. Pana chce, abyste byli slušní, skromní, pilní, užiteční, snažili se snížit utrpení své a svých blízkých, a rozšířit jim obzory. On nedělá to příliš kolomecky, nedává nevyžádané rady. No a potom Mars Blížencí chce, abyste argumentovali energicky, zbližovali lidi, neseděli za pecí, ukázali dobrou sílu toho Mars Blížencích, neseděli někde za pecí, vystrašení ale ukázali, že máte své názory, že se nenecháte ustřihnout od svobody projevu a řekli své názory, ale pozor, ne úplně za každou cenu, zbrkle provokativně a podřezávali si větev pod sebou. Vykříky, šéfe si blbec, král je nahý, jo, všechno jinak, to umí každý trouba. Ale říci v části A, vážení přátelé, to staré není dokonalé. A v části B říci, energicky, odvážně, víte, já navrhuji tohle řešení, pojďme do toho, změňme to. No a pak se to může výborně projevit. Čili na první pohled, většina astrologů, má strach z kvadratů a opozic. Já mě se taky držela prvních 20-30 let v téhle inkarnaci, co jsem začal s astrologií. Choroba, která je mezi astrologií, na transitis, kdy jsem pořád sledoval ty transity a na své blízka, na sebe. A pořád jsem měl z toho strach. No ale pak jsem pochopil, že jak pravý klasik pro bojovného ducha platí, bez napětí, není pokroku. Někdy ten pokrok je bolestivý, když to je příliš revolucionářské, Někdy naopak je moudrý, když si řekneme, už dost bylo omezování našich práv, svobody slova, protiprávního chování, Čelních představitelů, kterým vyhovuje to, že národ je vystrašený, a má strach z toho, jak to všechno zvládne, tyhle složité děje. Ale odvážně říci, co si myslíme, a spočítat to těm, kteří se nám nelíbí, ve volbách, které přijdou u nás, v naší krásné zemi, 23. a 24. září, ku podivu, se to shoduje přesně s okamžikem, kdy toho 23. v ranních hodinách vstoupí slunce na své poutě ekliptikou do Vach a svět by měl slavit podzimní rovnodennost na severní polokouli. No jarní teda podzimní rovnodennost na severní polokouli, jarní rovnodennost na jižní polokouli. Čili to je opravdu významný okamžik pro celou planetu. A na ten se podíváme ještě podrobněji, co přinese světu a specificky nám. A protože na lidé budou chtít, aby se obchody hýbaly, tak je klíčový pro biznis Merkur, posel Bohu, planeta mimo jiné i obchodníků. A Merkur se bude pohybovat panou, ale bohužel se stane retrográdním a Mezi 10. září a druhým říjnem bude Merku retrográdní a zpravidla přináší překážky a spoždění, zpomalení, doručování zásilek, dopravě působí komplikace, ale může jí trochu váznout. Distribuce informací, zboží lidé nemusí snadno nalezat kompromisy a stanoviska, která by vyhovovala obou stranám. Čili to trochu stíží, a zrovna ale to padne do období voleb. Takže podíváme se na to, kdy to bude nejnebezpečnější. Takže ti z vás, kteří se budou vracet z dovolené, by měli být velmi opatrní, zejména 3. září, kdy bude slunce v Paně v napětí s Lunou ve Střelci, Marsem blížencích, čili tam bude stoupat. Četnost karambolů v mezilínských vztazích i na cestách, buďte opatrní při řízení motorových vozidel, nechce se rozhodit svými parťálky, kteří můžou být vydrážděni a kibicovat vám do řízení. Obrňte se rozvahu a trpělivostí, nebo zvolte jiný den než toho 3. září, kdy to napětí bude určitě veliké. No a počítejte s tím, že mezi 10. září a 2. říjnem Opravdu ta dohoda mezi skupinama, které mají různé názory, nebo mezi ty členy rodiny, kteří mají jiné názory na politiku, na ekonomiku, že opravdu se mohou zakopat na svých pozicích a je jen velmi nesnadno z nich vylezat a uznat argumenty těch druhých. A milí přátelé, pro mě jedna z nejdůležitějších věcí, kterou jsem pochopil bohužel až na stará kolena, je poznání, tady doporučuji, abyste se nad tím zamysleli, že v diskuzi nezvítězí ten, který utluče druhého argumenty nebo tím, že je a výzmutologicky myslí, ale ten, který pochopí, že se zmílil a poučí se z té diskuze. To je pravý vítěz a přizná tomu druhému, že se zmílil a poděkuje mu za to, že ho poučil. Takže tohle zkuste mít na zřeteli, když vás vydráždí tu ten politik, ten názor člena rodiny, který se vám nebude zalmovat. Opravdu si nad tím zamýšlejte. A rozhodně se nenechte odstavit od našeho práva na svobodu projevu. Ale svoboda projevu by měla být taková, že bude mluvit důstojně a ne agresivně. A mlít si pořád svou, ale zamýšlet se nad argumenty té protistrany. Takže a korigovat ty názory. Takhle to dělají vyspělí jedinci a strašně bych si přál, aby celá naše společnost k tomu dřív později dospěla. Ale Merkur to může stížit, ale když přijdou ty hádky, ty bouřky, tak věřím, že si pak nakonec padne to okolo krku po těch bouřkách, hádkách, omluvíte se, no zase půjdete dál, protože marná sláva, paduch nebo hrdina, celé rodině i tady v české zemi jsme jedna rodina. Takže je lepší se domluvit a občas občasí ustoupit, korigovat své názory, než se věčně dohadovat a mlíci svou. Takže tohle vám, přátelé, doporučuju. A je tu vidět, že 11. mezi druhým říjnem, 10. září a 2. říjnem. Bude Merkur sice retrográdní, ale naštěstí bude v Paně. A pana je znamení, kde vládne. Čili myslím si, že právě ta pozice v Paně, kdy bude většinu toho času, prospěje tomu, aby lidé se chovali pragmaticky, racionálně, zvyší to produktivitu práce a výkonnost, protože Merkur v Paně je figura špičková. Ale taky někdy nervozní, kritická rada, poučující, nadávající, nevyžádané rady. Čili mezi tím 23. září a 11. říjnem bude celou dobu ten Merkur v paně. No, to bych řekl, prospěje zdraví obyvatelstva, vzdělání obyvatelstva no a racionální uvažování podpoří. Čili to není špatná pozice. V tomhle měsíci by měl řádit zase zemský a vzdušný živel, čili může opravdu zase dojít nějakým zemetřesením nebo prudkým bouřím, tornádům v určitých lokalitách. A zemský a vzdušný živel bude v napětí, to je pana versus blíženci. No a podívejme se podrobněji na ty konstelace, které budou v tom září Působit, z hlediska mudáních, abyste věděli, kdy někam vyrazit, kdy být opatrnější. Čili takhle dramatické děje, jako v srpnu, kde byly opravdu napěťové vazby Mars, Uran, Saturn, Slunce, Uran, Saturn, takže naštěstí takové nebudou. Takže z hlediska dovolených září je rozhodně poklidnější měsíc než srpen. A nějaké katastrofické konstelace tu nejsou. Buďte opatrní v plavání neznámých vodách 15. A 16. září, když slunce v opozici s Neptunem. Pozor na svody ze strany atraktivních, leč partnerů 15. až 18., kdy bude Venuše v napětí s Marsem Merkur Jupiter. Tak k změně kvalitě času dochází 23. září ve 3 hodiny, 3 minuty ráno, kdy slunce vstoupí do vah, čili váhovské síly, budou pozbuzeny, mír, kompromisy a korunu tomu nasadí 29. září Venuše, která přejde v 9.48 ráno letního času do znamení Vah, kde takzvaně vládne. A míru milovné síly by měly získávat navrh před těmi, kteří preferují agresivitu, válku, střílení, neustále dohadování. Čili to je pozitivní zpráva i pro oblast kultury, umění, partnerství. To je vynikající. Takže předpokládám, že ten posledních 7-8 dní Září už bude pod, vlivou, pod vlivem Venuše, potažbová, kde ta Venuše vládne, to no mělo by to být příznivější. No a když se dívám na konstelace specificky působící nadění v naší republice, takže po vlastech českých doporučuji první dekádu září vynikající mundální konstelace, ty specifický působící nadění v naší republice, pohoda, trochu neklidnější děje, kdy naše veřejnost může být podrážděna násilnými trestnými činy či dávat na jeho nespokojenost demonstracema. To bude 11. 12. září, kdy je slunce, kvadrát, Mars, a potom 28. 29. září, kdy bude Mars opozice, Mars ne republiky. Čili je to? je trochu dramatičtější, ale mimo to rozhodně září nebude pravděpodobně tak bouřlivé jako říjen. A teď se podívejme na ty slíbené dva horoskopy, které jsou významné nejprve pro svět, pak pro naši republiku. První, ten přichází ten okamžik, jak jsem říkal, v pátek 23. září 2022 ve 3 hodiny, 3 minuty, 31 sekundu a bude působit do, do, někdy 22. prosince, 21. 22. prosince, čili je to horoskop podzimu. A tady pro Českou republiku vychází lev a luna, čili národ by měl být hrdý, hlásící se o svá práva, neměl by být nějak utáplý, ale vidět, že cena energií Plynu, potravin, ropy ropných derivátů, tam mu bude ležet v žaludku. To je Neptun v rybách, opozici, na venuši v paně do toho křížově Mars v blížincích je tu takzvaný poloviční kosmický kříž. Čili ty ceny budou hodně rozhozeny. Jo, takže v každém případě je dobré počítat s tím, že to nebude salanka, že přijde opravdu utahování opasků, stát bude chce, nechce, o co méně bude vybírat daní, o to víc bude muset saturovat ty, kteří budou sociálně slabí a budou na tom hůře. A opravdu může být strašení nějakou energetickou krizí, potravinovou krizí, ale i krizí zdravotní, protože Neptun, pan Viru, je sice silný v rybách, ale v opozici na tu Venuši kvadrátu na Marta může přinést novou vlnu epidemii, bohužel i toho covidového šílenství, ale dle mého úsudku už to nebude zdaleka tak intenzivní, jako ty předchozí podzimy, zimy, ale ještě se můžou dostávat k glizu ti, kteří budou chtít udělat obchody se zásobama zdravotnického materiálu, který si mezi tím nasyslili. Čili to riziko tu vidím. Ta Uran, patron změn, je tu v desátém domě, který vypovídá o vládě. Ta Uran je patron změn a je v napětí se Saturnem. Podle mého úsudku dojde buď k pádu vlády nebo k obměně ministrů v tom následujícím čtvrtletí. A voliči pravděpodobně spočítají tehle vládě při těch volbách do zastupitelstev a do obměny senátu, takže to vysvědčení rozhodně nebude optimální a může vést premiéra k tomu, že některé ministry vymění, ať už třeba z ministra financí či zdravotnictví, dopravy, ti mohou být opravdu na paškále. Takže tady je nutná i počítat s tím, že dopravní stavby mohou být spožděny nějakými právními komplikacemi. to je Slunce s Merkurem ve váhách na počátku, domu třetího opozici s Jupiterem, takže můžou váznout. A je docela možné, že v těchto volbách výrazněji uspěje opozice a dojde k výrazné změně rovnováhy sil v komunální politice. A když se dívám na horoskop těch voleb, tak konec těch voleb bude v sobotu 24. září 2022, okolo 14. hodiny. A horoskop sestavený pro ten okamžik zase naznačuje možnost změny těch voleb, ale ve hře je zdůrazněné znamení pany, ale tam to těžko rozlišit, protože v paně mají zdůrazněné koncelance oba dva hlavní lídři, oba dva kohoutí na našem smetišti, jak současný premiér Fiala, tak bývalý premiér Babiš. Čili to napětí bude veliké, mnohé podpásovky v těch volbách lze čekat. No, opravdu můj odhad je, že dojde k výrazné obměně. Ale je to v rukou voličů. Budoucnost není hotová. My lidé svými rozhodnutími, myšlenkami a zejména činy si ji spolu tváříme. Takže jak to nakonec vše dopadne, Bůh suď. Ale věřím, že ať bude u vlády ten či ona, že my tady v České kotlině budeme relativně v pohodě. Takže to je pro tentokrát vše, co bych chtěl říct si září 2022. Přeji vám, milí diváci Bohulibé, televize, cesty k sobě i vašim blízkým, nalezení klidu, harmonie, úspěchů pozemských i duchovních. Bějte se hezky a zase naschledanou, když budeme probírat konstelace říjnové.